Ahoj, zdravím vás u mého dalšího videa. A jak vidíte, narevím, už nemám vůbec žádné věci. Nějaké jsem povyměňoval, něco jsem vyhodil. Nicméně, začal jsem mít před nedávnem zase chutě opět si Quadcore zahrát, takže jsem si říkal, že bych to mohl natočit. A to tak, že bych si založil level 1. Takže si založím level 1. A budu to točit až po takovou 30, možná míň, protože si chci jenom něco vydělat a pak skočím zpátky na Rebeho. A uvidíte, jak vydělávám, co dělám pořád. Budu asi točit pořád. Všechno, co hraju, budu točit. A offscreen asi budu jenom dělat stánky a podobně. No, uvidíme, jak to dopadne. Jestli mě to bude bavit, tak jméno. Jméno. Jaké si dáme my? Revy. Revík. Třeba. Zkusíme. Tak, Revy tam. Tak ne. Ne! No, když to je fuk. To je fuk, tak jdeme na něj. Revy tam. Ble. No, tak počkáme, než se nám to načte. A... Ahoj, bojovníku. Tady. Začátku tady máme jenom tohleto. Žádná výzpověď? Nic. Tak se podíváme, jestli se bude něco koupit. Nebo jestli si to musíme propnout. Protože já už jsem, jak jste viděli, na Revim jsem měl nahrané skoro 50 tisíc a to byla moje jediná postava, za kterou jsem hrál, krom ještě bufferky, takže vůbec nevím, ale takže budem si to muset drepnout. OK. Takže vůbec nevím, jak to tady chodí ze začátku, navíc od toho, co jsem skončil, to už je pěkných asi pár měsíců, se tady hodně změnilo. Prý se to hodně stížilo, což mi nedělá problém, protože když už ten meten je moc lehký, tak tady není co dělat a takhle se bude pořád o co snažit. A prostě je to lepší zamilat a já jsem si nedal jméno vždy. Ne, to je na sury. Jinak, metiny už takhle jakože nehrajou moc, ale když není co by, tak proč bych si nezahrál? Že ano? Ježiši, padne mi něco na mě, nebo... No, jako budu. Jinak omlouvám se za lagy, ale točím teďko poprvé na svém novém notebooku, takže jinak kvalita videa by měla být o něco lepší, protože tam na té mojí kalkulačce byla fakt hrozná, uznávám, že byla fakt příšerná, ale já jsem neměl jinou možnost. Takže tak. O, čepel, gilotinová, plus sedm. Tak v té reklamě, sedm. Tak, level 4. Azurko. Zase nic pro mě. Jinak mohli byste mi napsat do komentářů, kde teď seženu rukavice, protože jsem viděl, myslím, že Katka psala, že
že u Arahanů se budou rušit a já vůbec nevím, kde bych ho měl teda vzít. Teda, kde bych ji měl teda vzít, tak, aby jsme byli vzorní češtináři. A budu ji hodně potřebovat, protože prvních pár videí se bude odvíjet hlavně od lehkého dungu. Takže snad, když budu točit videa, když budu takhle točit ty videa, tak doufám, že už se mě každý druhý nebude ptát, jak jsem to na té 38 vytáhnul na takový damage, jak to, že dám ten Metin 145 a podobně. Jinak samozřejmě na buchce věci mám ještě, myslím, teda pokud mě někdo do neto nešlehnul, tak bych je tam měl mít. Takže uvidíme, jak to bude. Tak do XP má asi ještě ten jeden level, nebo půjdeme dál něco. To vypadá. Jinak vidím, že se tady tohle přidalo, což je hodně dobrá věc. Na těch ostatních metinách to už jsem už to viděl, na Altiře a podobně. Je to hodně dobrá věc. Vidíte všechno, jakoby, co byste mohli zlepšit a podobně. Takže to je velké plus. Jinak, o čem bych chtěl ještě mluvit? V poslední době jsem sledoval na Facebooku a podobně hlavně kritiku na server, i když jako od lidí vidím napsat třeba jenom Ježíš kvatko, ale takový debilní server akorát ne. A prostě potom je tam vidím žádost o unbany prostě na foru a podobně, jako mohli by se spamatovat, když se přidají na Facebooku do skupiny pojďme zrušit quadcore a tak. A potom na tom serveru prosí Katku o unban, tak jako být Katkou, no tak je vyfakuju normálně, ale ne, ona si drží jakoby hodně slušnou tvář a díky toho já ji obdivuju hrozně moc, protože já už bych na to neměl asi nervy a pak bych je poslal do prdele. A ano, mluvím o lovci Chris, který mi řekl, že jsem ještě k tomu vlez do prdelka, když jsem jeho vyvádění na Facebooku kvůli Quadcoreu dal na forko. Takže jsem vlez do prdelka, no o co? Jako, jestli si myslí, že mě nasere to, že mě, ne, že mě nazve vlez do prdelku a blokne si mě na Facebooku, no tak jseš borec, no jo. Jako, myslel jsem, že máš jináčí charakter, než to, že budeš dělat takové blbosti, budeš hlásit na Facebooku to, že půjdeš za nadlouho hacknout Quadcore. Jinak, říkal to tam asi pětkrát, nebo pětkrát jsem to tam od někoho viděl, že hackuje Quadcore. Nakonec vylezlo, že to byla výpadek elektřiny a podobně a všichni si to k tomu dávali zasluhy. Hacknul jsem quadcore, jo, jsem borec, jsem cheater úplně. Prostě připadají si jak někdo z Anonymous, jako když hacknou herní server, jako, nebo co, já nevím. Každopádně takové lidi já kolem sebe mít nechci a pokud máte problém se serverem, no tak nepište ani komentáře, prostě to video vypněte, protože jako prostě nechápu ty lidi, co ten server pomlouvají, aniž by třeba věděli kvůli čemu, vidí to u ostatních, že ho pomlouvají, tak když skončí, tak zase začnou pomlouvat oni, že prostě, že je to naprd, že skončili, že je to tam nebaví, no tak ale vás už nebaví Metin, to si pletete prostě, už máte nahraného na Metinu strašně moc a jako
Mě už to taky nebaví popravdě moc, abych řekl pravdu. Ten náramek si taky můžu zjistit. Takže, no. Takže tak, jako. Prostě nechápu, proč to tak je, no. Jenom lituju fakt tým, který maká na tom, abyste byli spokojeni a vy pak je pošlete do hajzlu. To samé s tím stížením serveru, jako asi 3/4 hráčů si stěžovala, že server je lehký, že nemají na té 150, co dělá, no, tak a teď tam vidím na forku, jak se tam stěžují, že kameny +7, na co, ježíš, teď to je úplně k ničemu. Prostě tak, jako. Já to asi nikdy nepochopím, no. Budu dál nečinně se dívat asi jenom, jak jsou dementní. Já si všechno budu dávat asi do Vitality, abych to v tom Dungu jakž tak zůstal aspoň. Už jsme ale 12, to letí. Na to, že mě nebaví XP, tak to letí, no. Jinak, kdybyste chtěli, tak hraju ještě Vovko. Hraju ho s jedním kamarádem mojím, z Reálu. A kdybyste chtěli vydat Vovka, no, tak stačí říct. Založil jsem si tam takovou 19 twinka, jakoby, akorát, že to není twink, když nemám hlavní postavu, jakoby, to moje hlavní postava. Ale snažím se ji nahnat věci, prostě tak, no. Tak kdybyste chtěli, tak si můžete říct, a třeba bych na tom Vovku začal expit a možná bych taky mohl udělat video, kde si to můžete stáhnout a jak se připojit na ten server, kde já hraju, protože hraju na plíčku samozřejmě, protože platit do fixe mi fakt nechce. A z čeho budou určitě videa, tak to bude hra Guild Wars 2. Protože tu už si plánuju koupit hodně dlouho. Už od toho, co jsou první videa, tak jsem se díval a vážně mě to nadchlo. Jakože to vypadá fakt dobře, ta hra, takže z ní určitě budu dělat videa hned jak bude oficiální spuštění. Což má být buď 8. nebo 28. srpna, ne, jo, srpna, myslím. Tak uvidíme, no. Jak to bude. Každopádně si ji kupuju, takže by z toho videa být měli. Tak dodělám ten level 15 aspoň, půjdu si teda pro skilly. Půjdeme do druhého města, ne? Ale já teď nevím, jak dlouho natáčím, tak že bych udělal tu 20, nebo respektive tu 21. A další video bych už dal na další part. No, asi to tak bude, no, udělám tu 21. V druhém městě teda, samozřejmě, a dám další video až v dalším partu. V dalším partu už teda bude honba za tím. Za začarkama Dungu a za koňskýma asi. Protože budu potřebovat koně. Ametrý. Tam dál ještě něco, co tam bývalo vždycky tady. Šedý noci. Zase si dám stavy. Připadám si tak silně. Nevím, co si mám vzít. Mám být aurák nebo silné tělo? Se silným bych to asi domů dával líp. Ale zase pomalý jak svině. Ne jako pomalý, ale pomalu bych je zabíjel.
Rozumíte? Vatlapatlaničtině? Asi ne, co? To rozumí jenom takový mamas jako já. Nebo respektive já ji nerozumím, ale mluvím jí, jo. Ještě posledních pár skupin a jsme celý level 15. Pro mě je to takový malý úspěch, když já jsem naexpil maximálně tu 38, že? Uvažuju, že bych Revy ho hodil na 55. Protože Šupko je fakt hezký brnko. Tak jo, možná jo, no. Protože na ty 38 se to není co a my už jsme level 15, tak si zajdu do města. Tyjo, to je tak sexy číslo. Jsem úplně boháč. Jsem boháč, lidi. Kdybyste chtěli jangy, tak řekněte, dívejte na to. Dívejte na to. Jinak toho moc nemám, jako toho fakt moc nemám, těch kamenů na vylepšování, což je docela bída, protože se budu muset dát aspoň na to samé tělo, protože 121 obrany to bych nemusel dávat, co? Bych vážně nemusel dávat. Asi fakt půjdu normálně na silné tělo. Asi jo, no. Tak jo, hodíme to na silné tělo, aspoň prozatím, než napácháme nějaké škody na těch opicích a dáme pár začárek. Jinak offscreenu se budu muset kouknout, kolik ty začárka teďkom se stojí. Doufám, že hodně. Doufám, že začerka zdražili jak svině a doufám, že věci zlevnily jak svině. Protože jestli ne, akorát lagy. Všichni pryč, natáčím video a mám lagy. Tak, dám, vybrat. 14 bodů pro tvůj skill. Fuck yeah. Víš co to? Tak, já si dám asi jenom to zatím potřebuji, takže... Takže tak, dám si to na lištu pěkně. A dal jsem si to špatně, tak. Tak, a jdeme do druhého města, kudy? Jajank. Jinak budu vám ukazovat ještě, kde jsou ty mapy teď. Protože už jsem viděl pod videem, že mi psali, že když jdou podle mě, podle toho videa, takže tam ty pilíře nejsou a tak dále. Ty pilíře tam nejsou, protože tu mapu přesunuli. Přesunuli jinam, prostě jde se tam. Jde tam jinudy a proto tam ty pilíře nejsou. Mohli byste číst aspoň facebookovou stránku přece. Já chci vidět ty holíky. To fajné. Pěkné holíky. Prodávají penicilin. Za reklamu pěkně to, jo. Za reklamu mi dlužíš pěkně 200 milionů. Jangu teďko. Penicilína. Už nevím, co bych mluvil. Tak nevím. Omlouvám se. Nějak bylo menší přerušení. Děkuju, mami, mimochodem. Vždycky si vybereš ten nejlepší moment, kdy přijít. Tak,
Jdeme? Prostě jdeme? Dá? Tak. Port mi. Pak je. Jsme tu. Druhé město, kde byly nějaké mopky. Nějaké. Boječka byla přísahy 18 let. Čumte, jak toho nuba skolím, je vyšší level než já a stejně ho dám. Sadíte se? Nahodím si silné tělo úplně božsky. Léta jedenáctka vypadá úplně dobře. To silné tělo. Dostal jsem buffy od jedné hodné šamanky, která se zastavila a dala mi instrukci i na co jsou. Takže jí moc děkuju, že vím, na co jsou buffy. Co je remote? Pleskně. Já si celouky nebiju, ale udělám vás výjimku, když si tu žádáte. Ne, potřebuju XP, ženský. Dáváte XP a nemusím vás zabít. Co? Co si říkala? Darkneck? Jenom tak? Darkneck? Ne? Tak zemři. Motherfucker, jinak děkuju vám za 300. Myslím, že jak jsem se posledně díval, tak tam bylo 325 odběratelů. Všimnul jsem si toho teda až teprve asi před 2, 3 týdnama, že mám tolik odběratelů. Jsem myslel, že jich mám tak 20. Ale jako je to super, to fakt boží, že vás už tolik. A moc vám za to děkuju. I jak se schlídnutí je víc. Co já jsem se díval, tak už je skoro 5 000 schlídnutí u každého videa, což je fakt, fakt hodně dobrý, teda aspoň pro mě. A za palce, protože u mého posledního videa bylo nějakých 120 palců, nahoru, teda, no. Máte palce dolů, já se totiž nedívám, protože jich tam je určitě ještě víc. A potom brečím doma celý den, ví. Ty hejtře, mluvím tobě. Brečím potom celý den, když mi dáš ten palec dolů. Po ně. Možná se půjdu brečet ještě teď. Ne. Ne, já to přežiju, dotočím video a pak půjdu brečet. Tak 17. A já to peču, já to dotočím do 20, protože už mě to expení začíná srát. Ale zkusuju to na další part. Víte, jak já, když jsem teď na loteře expil, tak samozřejmě na loteru jsem hrál hned pod Padcore, tak jsem to jaksi vždycky se tak leknu, protože na Revim bylo vyexpení fakt to moje noční můra, jako. To byla noční můra prostě. A já, když jsem tam expil, no tak pokaždé, co se tam objevilo, jakoby to světlo, když vyexpíte, tak jsem vždycky, se mi rozbušilo bez srdce a prostě fuck it. Ne, já jsem zase vyexpil a pak jsem si uvědomil až. Aha, to je loterá, tak super, jsem další level. A šel jsem to slavit, víš co? Ne, prostě tak. Jsem měl to kvadkor, tak vidíte, prostě. Protože tolik minut, kolik mám na revím, jsem fakt ještě neměl. A jo, pro ty, co mi říkají, že jsem úplně závislák, no tak určitě mi to napište přes komp, že jsem závislák na kompu. Jo?
vůbec nevíte, vůbec mě neznáte a přitom můžete soudit jako taky big up jako pro vás, protože vy musíte být úplně nějaký jasnovidci, že víte, co já dělám celý den, že třeba prostě sedím u toho a šlintám určitě. Tak jo, no. Ale já už jsem se fakt úplně vypovídal. No jak dlouho to bude, to video? Já to vidím tak na 400 hodin renderování zase, co? To budu muset možná... ...kapnout. Jinak pište mi do komentářů, jestli byste chtěli vidět, jak expit. Že bych třeba tuhle postavu vyexpil, třeba, já nevím, do stovky, nebo prostě do devadesátky, ať víte, kde máte expit, různý levely a tak. To bych možná ještě věděl, ale... Záleží na vás, jako jestli to chcete vidět, jak tam nějaký mamas pobíhá a třeba běhá po kejvce a furt zabíjí, furt se bufuje, jak noob. A prostě, kdybyste to chtěli, tak já bych to udělal, jako pro mě není problém, jo. Lék na nudu, prostě. Ebenový nádor. Plus 3, tyjo. To musím vzít. Jinak. Vlastně já jsem úplně zapomněl. To taky můžu dropovat. To jsem úplně zapomněl. Tak to já nebudu dropit ty. Ale ty, jo. Tak to bude zajímavé. Jsem na to úplně zapomněl, člověče. Že můžu dropovat peněženky z těch divokých poddaných. Takže to nebude jenom o začarkách. Tak to je dobrý. A ještě, že jsem na to přišel, protože já bych to fakt jako osel zase pobíhal po dungu x tisíc minut. Než by mi to zase nějaký chytrý člověk napsal do komentářů. To je dobrý. Ach jo. A taky se budu zapojovat asi už brzo do projektu Seberevolta. Protože mi to přijde dobré, ale fakt uvažuju, protože nejbližší ten projekt je 6 km ode mě a já bych tam musel jezdit na kole tam zpátky vlastně a ale o to mi ani tak nejde, jako spíš o to, že bych si musel upravit nějaké kolo. Protože já jsem jim všechny píchnul. Buh. A taky bych mohl z toho natáčet. Přece jenom mám tu kameru doma. Uvidíme, no, jak se to bude odvíjet. A taky bych si už mohl začít nabírat víc, protože mi nic neberou. Teda jako berou, ale to já minimum. Takže už chci tu 20, a to video může skončit, protože už mě vážně začíná pesrát. Ne, dělám to pro vás, mluvím je. Úplně vás miluju. Tam sousedka volá, nikoho, ať se drží, doufám, že spadne a zavře pusu, protože určitě vás všechny zajímá, jestli nějaká holka spadla, nebo ne. Pojď levle a te. Pojď pane levle a te. To je tolik expu dávají, nevím, na co se stěžujete furt. Malý exp, ty stovky. Třeba před nedávnem mi psal borec,
kde má expit, ne? Že mu mety nedávají jenom 4% na 90%, ne? Prostě. A to já jsem mu říkal, ty vole, co bys chtěl? 3/4 levelu na jeden metin, na 90. levelu. Prý, že by to chtěl, no. Tak jo. Tak já se s váma prozatím loučím, vidíme se u dalšího videa. Teda už jak dungu a zabijím ty podpané kvůli těm peněženkám. A dejte mi like, odběr a těším se u dalšího videa. Ahoj.